Procházka okolo jezera právě začíná. Klidný sobotní ráno, cirka 9. A jdeme. A dneska dojdu až úplně okolo. Nevíčko. Du. Jdu proti slunci, takže. Asi to bude vidět, ale ta voda je tyrkysově zelená. Tam někde něco dělají, mají tam psíka. Přiletěl jsem havran se na mě podívat. Kuku, kuku, krá. Nic, nezajímám ho. Už nic. To jsem chtěla jenom, jak se vlní voda a je tam odraz. Furt se mnou. Jestli on to není rumburak. Krá. Takhle to tady je, prosím. Hele, Havran jde se mnou. Rumburak. A to už se mnou ušel asi 500 metrů. Havrané, kde jsi? Jde skutečně se mnou. Teďko jde teda přede mnou. Rumburak. Nádhera. Neskutečná. Na druhý konec. Tam jsou pláže a hospoda. Že bych tam chtěla chodit na pivo, to asi ne. Ale. Totiž nechtěla se mluvit. Tak hospoda by tady byla, ale je zavřená. Já to obejdu jenom kudy tudy. Půjdu se k ní podívat. Raky. Je krásný. To člověk nevěřil, co lidi tady s pejskama okolo jezera. Běhají tady na kole. Chodí na procházky. Jako
jako ten starý pán chudák sotva šel. Nechávají tak, jak to spadne, tak to spadne. Hamu, tady ten přítok, tak už to docela běží ta vodička. Právě vpravo, tady je provozek na Václaváku. Jezero zakrytí, vlevo cesta. Tamhle jsou nějaký nebezpečný mraky. Vibrátor tady teče vody, teče jí hodně a zase je to proti sluníčku, takže šílený hodně. A dělají se mraky. A tamhle ten je fakt nebezpečný. Tak jsem to celý obešla. Už zase blížím k parkovišti. To bylo asi 5 kilometrů. Ještě mám blbý. Páni, ten mrak je ale ošklivý. Thank you.